Takže já vás vítám u dalšího středověkého dobrodružství a ne, já nejsem Přemysl, ale opět vás vítám u Anno Domini 1212 k módu pro Attilu a není to s nikým jiným, než právě že tady s naším oblíbeným prohráčem Přemyslem, který zde hraje za Francii. A myslím si, že bude třeba určitě sledovat tuto bitvu, hlavně i tady z Přemyslovo strany a ohledně jeho kavalérie, protože co tady předvedl, to byl masakr, takže na to se těším, až to tady v replay uvidím. Jak jsem tedy zmínil, on hraje za Francii, já jsem si zde vybral Janov, jestli to řeknu dobře v češtině, nebo Miláno. Chcete-li. Prostě jeden z těch severních Italů. Myslím, že si třeba nemyslím, že mají vyloženě třeba škaredý jednotky. Vypadají dobře. A snad jsem to i nezahrál tak špatně, jak by se mohlo zdát. Každopádně, že se všimnou, že těch nepřátel je docela velká kupa. Hrají proti nám kluci z Českého království, tady od Přemysla. Nebo konkrétně teda Hans ten druhý. Teď si nejsem jistý, je přesně z Českého království, to mě když tak Přemysl oprav. A jak jste si všimli, mám už tady barvičky zase, takže se nám to bude hnedka lépe komentovat. Jeden oponent, co byl proti nám, si vzal zde dokonce i husické vozy, takže to bude mít takové pěkné grády, potažmo právě kdo miluje husity. I když nevím, jestli to zrovna nebrejklo pravidla. Jak tu má nějaké rytíře. Je tu prostě spousta jednotek, vsadili hodně na počet chlapci. Hodně psů. Tož překvapilo. Nějaké ty kuše, tamhle pušky. Myslím si, že zrovna tahle ta armáda patří hráči Hans, který je právě opravdu přímo od Přemysla, se pamatuju dobře. A tady ta druhá s těma vozama, tak to je právě nějaký náhodný přidávší se. Tak sleduju ty jednotky. To by se dalo říct, že je to takový husický styl, no. Dost lehkých jednotek, jak ty kušníci. No, myslím si, že to bude slušná bitva. Jinak, co se tu děje, dal nám dozad jednu jednotku, jedná se o právě žolnéřské husáry, které zde mají. Nic se nejmrtněte. Docela nebezpečná jednotka, když ji máme také v zádech, ale to s tím Přemysl počítá a naschvál zde vystavuje svoji přímo Johanku. Tak ji najdeme, podíváme se, jak Johanka vypadá, myslím, že tady módu neměnili její vzhled, zde ji máte, no musím říct, že tedy na své ikonce vypadá mnohem lépe. No, tak chlapec nebude asi úplně moc zkušený, protože tyhle ty formace úplně nejsou ono. Jako je to fajn, asi když chcete prorazit, ale koukám, že už to úplně asi tolik nezvětšuje ten charge bonus, nebo se mi to jenom zdá. Řekl bych, že to o mnohem méně zmenšuje charge bonus, než to bylo předtím. Takže možná první takové zjištění od toho updateu. No a plány následující, třeba u Přemysle je jasně vidět, že ten se prostě nebojí a je si zde naprosto jist, šli jde kupředu. Je si jistý, že toto převálcuje jako nic. Taky se nedivím, s tím, co má za kavalérii, bych do toho určitě šel taky, jen stále nevím, co přímo s těma psama, to by mohly být dost nepříjemný, ale mi jasný teda, že Přemysl zde ví, do čeho jde, je vidět prostě, že tohle bude mít zmáknutý a půjde to, zvládne to. Já tady spíš dělám takový doprovod, čili se přesouvám blíž, snažím se dělat další křídlo právě Přemysla a po případě stát takhle proti nepříteli, aby nám nemohlo do boku či do zad. Taktéž dávám pozor i na ty husáry.
ti by mohli být dost nepříjemný, no. Začíná se pálit, začíná bitva a kůšníci tedy pálí po Přemyslově notkách, které zatím nemají ani ztrátu. Se podíváme na tyhle ty francouzské chlapíky, jak se povedou. Na páně vypadá to, že pěkně beze ztráty kůšníci zatím nic moc neudělali. Zajímavé, kamže psi dostali salvu od těch píšťalníků. Ne. Sárama se zatím nehnul a Přemysl jde tvrdě do toho. Já stále přesouvám minutky blíž a blíž. Jak říkám, snažím se prostě tady pokrejt a zároveň pomoct právě Přemyslu v této bitvě, aby nám to nijak nepuklo, nikde se nám to nezlomilo a tak dále. Husáři se konečně pohli, jdou nám dozad. Přemysl jde se svojí kavalérií dopředu. Takže jsem zvědavý, kde se to jakoby přímo začne lámat. Možná tady za tohle zautočit, ano. To je právě ta ona chvíle, kdy chcete zautočit, kdy prostě do toho jdete naplno. Ano, krásný čár, šelekte. Takže tyhle ty rytíři na koních, ty už si tohle krásně odnesou. Už si nesou, hodně úplně vyřadili. Wow. Celou jednotku prostě vyřadil jedním čárčem. Nestačím se divit, nestačím. Hodně, hodně silnej čárč. To provedl Přemysl opravdu výdečně. Z mé strany probíhá akorát podpora od mých tady kušníků s pavézama. Snažím se prostě zaměřit aspoň tady ty halpartníky. Nemají moc armoru, ale i tak je zkusím zaměřit a nějaké postřílet, přece jenom ty kušníci by něco zvládnout měli. Doufejme. Po mně už bylo vypáleno z píšťal, nevím jestli z vozů nebo tady od těch píšťalníků, ale hádám, že spíš od těch vozů. Přisouvám minutky blíž a blíž a říkám, že to si Přemysl de facto moc užívá, protože stále jde po něm a po něm. On je nucený tady se stále takhle vohýbat. To by mohlo právě donutit se nechat odklíčit. To je dost nebezpečná situace. Navíc jsme se otočili tak, že ta vozová hradba není úplně v nejlepší situaci. Když se na to takhle mrknete. Jo, já tady už pálím konečně svýma kušníkama do těch halaparten. A vypadá to, že to docela i funguje pěkně. Se mi se můžete podívat, že už mají 21 ztrát. To není špatný. Ale zatím jsem ztratil jenom 4 kušníky. To taktéž není vůbec špatné, vůbec zlé. Říkám, že Přemyslovo kavalérie se rychle stahuje za halpartníky. I jeho tak nějak píšťalníci a podobně. A je třeba si poradit s oněmi psama. Oni psy. A koukám, že Přemysl to zkušeně odráží. Takže psi mají smůlu, to je dobrá zpráva. Mezitím už se tady tvrdě bojuje. Johanka se pustila do nepřátelského Jana Žižky. No a koukám, že teda Johanka je docela dost nepříjemná. Žižka už je skoro na polovině jednotek. U mě se nic neděje, já stále držím tak nějak své jednotky. Přesouvám nějaké jednotky sem, protože budu chtít zkusit vyhrát ten kavalérní souboj, kterému se brzy dostaneme. No a koukám, že teda Přemysl si se svými chevaliéry nabírá na psech a kavaléry ty své killy. Takže to se dá docela chápat, no tady mu vpadne dozad, to by mohlo určitě dost dobře zlomit. Mezitím se u mě zatím nic neděje a já akorát pomáhám zde se svýma dvěma šokovýma pěchotama Přemyslovi. Chci to tady zkusit společně s ním přečíslit, popřípadě mu to tady pokryt ty boky, zaplnit ty díry a zkusit právě pomoct v tom souboji, co zde je. Jo, on tady se na mě pokoušel svojí kavalérií, naštěstí to stálo a nečaržlou týmí pěchoty. Jsou to právě že stíčarský halpartníci, ty by mohli něco vydržet.
Já tu tady zase stavu svoji kavalérii, nechce se mi úplně přijmout takovýhle souboj, který bych nemusel úplně vyhrát. Pošlím do toho spíše své rytíře, nechci riskovat svého generála. A také po toho pouštím kopinky, jsou to nějaký lední šmucky, ale ku podivu docela dobře stály. A tady ty dvě kavalérie se pokusím zatím chvilku udržet tou svojí jenom jízdou, než vyhraju právě že tady ten těžký souboj. Ale to už Přemysl tady docela pěkně vyhrává. Se myslím, že se všimnou, že jakmile pukne tahle kavalérie, tak se Přemyslovi otevře možnost použít spoustu jednotek a pokračovat dál a dál. Ale ta jeho jedna kavalérie, ta už tady krásně drtí, má 350 zabití, to je velmi, velmi krutná síla. No já vidím, že mám tady prostor použít svého generála, tak s ním chargeu do této kavalérie, která by už mohla puknout. Hlavně myslím snad, pokusím se použít snad ten fear, to by bylo velmi dobré. No jinak, z mé strany to není úplně žádná sláva. Co myslím, že jste všimnou, že ta moje pěchota si tam úplně dobře nevede, tak samozřejmě stojí proti šokové pěchotě. Tady byly přečísleni, plus tam byly ty psy, to je dost nemilá záležitost. Každopádně tyhle ty blobové války, nebo jak bych tohle nazval, se nám daří pěkně vyhrávat. Přemyslova kavalérie, ta se tady drtí pěkně jedno za druhým. Teď ani nevidím, kde je ta nejelitnější. Tady ta už má přes 446 zabití, to je moc pěkný. Koukám, že tady naše kavalérce stále střetávají, běží to sem a tam. Ale nakonec to vypadá, že tady bych to vyhrát mohl. Uvolňuje se mi dost jednotek, díky tomu, že mám ty halapartníky jak je postavený před těma kušema, tak mi je nemůže jen tak napadnout a fakt teď to stojí na tom kavalérním souboji. Já vždycky vytáhnu jednu kavaléry a snažím se ji chargeovat právě do těch zálk, ale tady ten král bodyguard, ten držel dost pevně a já se vůbec nedivím, protože je to přece jenom královská jednotka a ti to mají dost těžké, podívejte, jak těma palcátama drtí a kosí tu můj kavalérii. A bohužel. Právě mi umřel generál, než pobil tuhle tu jednotku. Hod jsem ho předsedil a to se nevyplácí, no. Tuhle chvíli jsem se docela obával, aby se mi to třeba nezačalo hroutit ty moje jednotky, ty moje linie. Třeba tady už jsem začal víc používat ty halapartníky, protože pokud je nepoužiju dostatečně včas a pořádně, tak by mě to mohlo stát právě výhru. Ale u Přemysla už je vlastně vymrtýno, takže tady by se asi už neměl bych se tady úplně toho bát a fakt tvrdě bojovat. Třeba z této strany už je vidět, že je to obklíčeno, takže tady už se to dá považovat za vyhráno. Jenom ten král by to mohl ještě změnit, podívejte, že já teda zdrám jedna kavalérie tou druhou, která vyhrála úplně tamhle nalevo, tak se pokusím ještě trošku zvrátit ten boj. Ty šokové pěchoty, co tady pomáhaly Přemyslovi, ty si asi byly jedny z nejlíp, co z těch mých pěchot jsem měl. Kde máme ony hrdiny s těma 300-400 kilama, které stále ještě někde lítají a tady máme dokonce už mají 800 zabití. Dámy a pánové, 800 zabití, to se jen tak bitvě nevidí. No a v tuhle tu chvíli já nemám už na výběr jinak, než prostě snažně prosit a doufat, že tady ten král český padne co nejdřív, protože už tady natropil dost nepříjemných ztrát. Podívejte se, jak mi to prchá jedna jednotka za druhou a už v tom mám jenom tyhle ty své slabší šermíře. Úplně nejsou na tom dobře, jsou zděsený z té smrti generála. Ale stále mám dost jednotek a myslím si, že jedna kavaléria už by to nedokázala vyhrát. A kdyby náhodou Přemysl tady má stále spoustu jednotek. Ale myslím si, že tady už není třeba ani jakoby cokoliv má jak extra dělat. Škoda jenom, že mi to vždycky to jakoby utíká. Ale v tuhle chvíli už váhá onen jeho král český a moje kavaléry už by to měla snad zakončit. Už by měl být v tuhle chvíli konec s touto bitvou. Vypadá to, že ano. Asi bude stačit, když nechám hnát
nepřátelskou právě kavalérii, tu svou. Je to už dost oslabený král, ale já v té jednotce mám dost jednotek, víc než on. No a mě na čase tedy porazit tady tu husickou hradbu. Přejmě se na to také útočí pěkně z boku, takže ta by to mohla pěkně brzy vzdáhnout. Rozbil se jeden vůz a je po bitvě. Ale jak jsem slíbil, samozřejmě vám ukážu statistiky a doufám, že by to nepadne jako v předchozím replay, takže to nebudu rychle zdržovat, hned vám ukážu Přemysla, který myslím, že zaslouží ukázat hned jako první, než to prostě crashne, cokoliv by se mohlo stát. 883 zabití, opravdu Přemysle, vyloženě tleskám, jako tohle jsem tak neví. Dobrá práce, Johanka 85 zabít a šoková pěchota tam to taky krásně zdrtila. Jízda, paráda prostě, excelentně ovládaný jednotky, hlavně ta kavalérie. A na to, že tady byly Dekit 17, měl toho dost, tak přece jenom ty jednotky byly dost slabý na to, aby cokoliv nějak proti Přemyslovi mohli. Až na ty psy se skoro nikdo nevyznamenal a to je velká škoda pro něho. Proti mě zde stál Hans. Ten měl dost pěkně složenou armádu, hezky, pěkně udělaný. Ten jeho král, ten mi tam dost zatopil. Ale tak si myslím, že jsem to neuhrál nějak hrozně. Ta jízda teda se nevyznamenala nějak extra. Nezahrál jsem tam s nejlépe, ale pěkně držela proti té jízdě. Právě tady Hanze. Šoková pěchota, ta si zase vedla pěkně, ty kuše, nic extra, ale nic špatného. Jedni tady ty šermíři, docela dobrý, nějak zbytek pěchoty nic moc, halpartníci aspoň něco udrželi a ku podivu tyhle ty jírly prostě kopejnice docela překvapily na tý slušný kavalérii, mají do skillů, což si myslím, že je dobrý. Ze strany Hanze, jak jsem zmínil, tady ten král, šoková pěchota, dá se, halapartníci nic moc, pěchota dobrý, hengeneři bych řekl, že fajné, a ty jedni psy, no, ty tam hodně zlobili, ty mi tam udělali dost slušný ztráty, ale to by bylo to pro tuto bitvu vše, já díky Přemyslovi a i tady klukům z jeho Discordu za bitvu a u další se ještě uvidíme, takže zatím.